Šiškův mlýn byl postaven v roce 1654. Původně zde bylo v podstatě jen vodní kolo a z větší části dřevěná budova mlýna. O největší rozkvět mlýna se postaral Josef Čížek, který ji odkoupil v roce 1880 za 35 000 zlatých od posledního mlynáře Františka Koldrta. V roce 1911 Josef Čížek vybudoval u mlýna tkalcovnu. Za svoji existenci prošel mlýn jedinou velkou rekonstrukcí, a to v roce 1920. Celý objekt si později pronajal pan Jan Bartoň z Náchoda, který zde choval 100 ovcí a zpracoval vlnu. V roku 1959 Čížkův mlýn byl definitivně zastaven a byl odkoupen firmou Rubena Náchod. Firma nechala pro své závody z mlýna vybudovat pionýrský tábor. Vzniklo zde 21 dřevných chatiček, velké tábořiště. V roce 1965 vznikla nová jídelna, mlýn byl upraven. V 80. až 90. letech zde vznikly tenisové kurty, sportovní hřiště, venkovní bazén se sprchami. Po revoluci tábor stále fungoval jako rekreační zařízení. Poslední děti byly ubytovány v zařízení roku 1996. A od té doby mlýn mění několik majitelů a upadá do zapomnění. Do roku 2001 fungovala v mlýně hospoda, kam chodili starousedlíci a turisti. Poslední ranou pro kdysi krásné místo, které navštěvovalo desítky, někdy i stovky lidí, byl pád střechy. Od té doby je Čížkův mlýn cílem zlodějů a je průběžně rabován a chátrá. Sami se teď můžete přesvědčit aktuálním stavem.